Dnešní putování nás zavede do Trona Pinnacles v Kalifornii, které je jedinečné svým terénem a vypadá jako z jiné planety. Však i proto se stalo tolik oblíbeným místem pro mnohé filmaře, kteří zde natáčeli převážně sci-fi snímky. Zajímavé hornaté útvary jsou natolik zvláštní, že v kombinaci s okolní pouští dávají dojem vzdálené nehostinné planety. Proto není divu, že se zde natáčely takové snímky, jako je původní seriál Battlestar Galactica a Ztraceni ve vesmíru, nebo filmy jako Planeta opic od režiséra Tima Burtona, Star Trek 5 Nejzazší hranice, nebo rodinné disneyovské dílko Dinosaurus. Slunce nad Trona Pinnacles svítí vstříc dalším ohromujícím scénám, kterých budou ještě spousty.